Tak, to je Xlander. Tady Lindu už dokrmila Danielkou. Dando? Dando. Tak. Tak to je ten Xlander debilní, jo? To je ten koš. Nevím, takhle dám ruku. Tak je fakt maličkej. A je takovej prostě z kopce. Vůbec nic se tam nevejde. Jsem ráda, když dovezu nákup. Kolečka, který se vyndávají takovýmhle zmáčknutím jako. Tak. Přední kolečko, které už mi jednou upadlo. Nevím proč. No. To je ta střížka, nedá se to otočit, takže na dítě nevidíš, což mě taky štve. To je ta taška, to je takhle na tady to uchycování. Což je jako dobrý, to se mi líbí. Tady je na pláštěnku. No. Jo, tady mám to 3 měsíce, ten kočár od půl roka i Zinky. A koukej, už z toho vylez tady tata, jo. Takže na hovno. No, tady se to přichycuje, takhle jsou ty popruhy, počkej. Ukážeme názorně, jo. No prostě se to dítě pak takhle zapne. Daniel, ale ona prostě, Danielko, já ti nebudu pokládat, aby si nebrečela. Ale prostě to dítě je tam prostě tou prdkou úplně zapadlý. Tady vlastně, když se koukneš, tak tady na foťák rovně, vidíš to? Tady to takhle. Je to zkosený dolů. A to už je úplně na doraz. To už nejde víc dát, prostě sklonit tu sedačku dopředu, takže je to tam prostě sešikmený a je to úplně na hovno. Protože to dítě tam prostě sedí prostě dozadu a prostě má tam sklopenou tu prdku. Má to 3 polohy. Drž to. Z boku, ať to vidí to. Tak tady to je poloha 1. To je ta druhá poloha. Danuško, počkej. Danielko. Ne, zakočí. To je ta druhá. Tak Ta druhá. tady aj vidíš názor miminka na ten kočár. Tady to je ta druhá poloha. A to je ta třetí poloha. A takhle vizuálně. Vizuálně pak to vypadá. Tak to vypadá, když to dítě leží z kopce prostě, ne? Ale přitom prostě leží, tady má takhle tu prdku, ale ty nohy už musí mít nahoru. Jo, tady počkej. Tady leží, tady má takhle zkosený nahoru nohy, takže prostě leží a nohy má nahoře, což taky si myslím, že není úplně nejlepší. No, tady to se dá ještě takhle zkosit. Takhle nahoru se to dá. A když to chci dát úplně nahoru, tak mi to prostě padá. Takže to ani nedrží. Nevím, jestli já mám prostě ten typ úplně na hovno. No, ty bych ti to ukázala. Podrž to jednou ruku. Jak se to ještě dá to madlo jakoby. No, tady. To madlo si dá dát. Takhle. Takhle. Takhle, takhle, takhle. No, tady to je nejvíc. No a tady máš takový 2 páčky. A to jde takhle vysunutý, nebo ještě takhle zasunutý, takhle zasunutý a víc už ne. No, nevím, prostě tady to brzda. A samotný prostě, ten uneseš prostě, vždycky to není žádná spáva, uneseš, ale pak ti v tom sedí dítě, máš nákup a už seš úplně mlezí. To je všechno. Ještě může vypnout.